poprosím o sklidnění v sále. Zahájili dnešní zastupitelstvo městské části, konstatuji, že jsme usnášení schopní. Chtěl bych vás všechny uvítat na tomto jednání, včetně vedoucích odborů, ředitelů příspěvkových organizací, škol, školek na tomto jednání. Dovolte mi, abych na začátek vyslovil veřejné poděkování a předal medaile členům zásahové jednotky Sboru dobrovolných hasičů z Torůlky, jmenovitě panu Romanu Michlovi, Robertu Michlovi a Jiřímu Martinu a Tomáši Gregoričovi a Lukáši Jurikovi za profesionální, účinný a obětavý zásah při likvidaci požáru hotelu Eurostar David a zároveň, abych informoval o tom, že pan brigádní generál inženýr Roman Hlinovský taktéž mě oslovil a vyslovil poděkování za jejich účinný zásah. Čili pánové, velký potlesk. Budeme dále pokračovat. Chtěl bych vás informovat, že celé jednání je nahráváno a je pořizován zvukový záznam, proto je nutné, abyste hovořili v případě svých příspěvků na mikrofon. Pokud některý člen zastupitelstva požaduje, aby jeho vystoupení bylo v zápise zachyceno doslovně, nechť na to prosím upozornit předem. Dále bych poprosil, aby návrhy usnesení nebo pozměňovací návrhy aby byly podávány nejprve ústně a pak i písemně na žlutých formulářích návrhovému výboru a rovněž, aby všechny interpelace byly podávány písemně na zelených formulářích, pokud možno na konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte jako zastupitelé u sebe, případně si můžete vyzvednout do návrhového výboru. Občané, kteří by chtěli hovořit na tomto jednání zastupitelstva, poprosím, aby se přihlásili do diskuze předem, aby v souladu s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizační administrativního udělení prezence a to předložením občanského průkazu nebo výpisem z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k projednávaným bodům programu podávají občané v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předají před projednáváním příslušného bodu k návrhovému výboru. Konstatuji, že jsme usnášení schopní, omluvení, kteří se dnes omluvili, se oficiálně omluvili mým rukám, ale jsme usnášení schopní. V souladu s jednacím řádem bych si dovolil navrhnout členy návrhového ověřovatele zápisu, kteří by pracovali ve složení paní zastupitelka Kvapilová,
a paní zastupitelka Tichá, pokud nejsou nějaké doplnění, návrhy, tak bych o tomto nechal hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, jako se zdržel? Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dále bych si dovolil navrhnout složení návrhového výboru. Návrhem je pan zastupitel Bobisu, pan zastupitel Krejčík a paní zastupitelka Tódlová. Jsou k tomu nějaké návrhy, doplnění nebo něco jiného? Nevidím, takže zase budeme po zaznění zvukového signálu hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? Všichni pro, čili poprosím návrhový výbor, aby zaujal do místa u svého spolku a hned jak to učiní, budeme pokračovat v jednání. Takže návrhový výbor zaujal své místo, čili v tuto chvíli bychom přikročili o projednání programu. Před sebou máme dvě varianty. Jedna je varianta projednaná radou, program, který je navržený radou. Dále ještě před projednáváním radou v souladu s jednacím řádem jsme obdrželi materiál od klubu Zelených a Pirátů o zařazení bodu. V souladu s jednacím řádem rada tento bod projednala, nicméně neprohlasovala jeho zařazení na program rady, ale tak, jak je v souladu s jednacím řádem, je tady ten materiál předložen, čili doporučuji, abychom hlasovali odděleně nejprve o zařazení bodu klubu Zelených a Pirátů a posléze o zařazení o programu jako celku navrženým radou, s tím, že v souladu s jednacím řádem je toto projednávání programu bez rozpravy. Nicméně, pokud je to k programu jednání a ne k obhajobě bodu a podobně, tak mám přihlášenou paní zastupitelku Drhovou a pak mám zastupitel Petříčka. Děkuji. Tak dobré dopoledne. Pokud je to postaveno takto, tak skutečně jsem chtěla vysvětlit, proč tento bod vůbec na program dáváme. A myslím si, že je důležitý zmínit, že vlastně proběhla minulá interpelace a na základě odpovědi, která mi přišla, že je nedostatečná, jsme připravili ten návrh bodu a chtěla jsem to dát do souvislosti i s tím, jak vidí tady místní veřejnost svoje priority. Budeme probírat závěry fóra agendy 21 a místní agendy 21. A to základní, co lidi zajímá, je, co se tady bude stavět, jaké to bude mít parametry a tak dále. A víme, že jediná věc, jediný materiál, kterým se to dá nějakým způsobem dopředu regulovat, je územní plán. Proto jsme viděli jako potřebné to otevřít a být mnohem aktivnější, nečekat na to, co vymyslí Institut plánování a rozvoje, protože tušíme, co tam vymýšlejí. Víme i na základě teď té odpovědi s tou trigemou, že pokud nebudeme dostatečně aktivní a nebudeme prosazovat a aktivně obhajovat zájmy Prahy 13 a zdejších občanů v tom, aby se tady nestavěli, nezastavovalo jako vysokopodlažními budovami, která, což je představa i pro tak vlastně ztrácíme tuhletu příležitost. Město, hlavní město Praha, naše, která tady byla několikrát zmiňovaná, i paní náměstkyně Kolínská, tak jediné, co se teda vlastně teď, co se podařilo nadstandardně domluvit, je právě otevřít a prodloužit ten čas pro to projednávání, protože je to určitá příležitost vlastně veřejnost do toho zapojit. A co jsem chtěla říct, my jsme v té příloze byli i byl příklad třeba aplikace, kterou zřídila Praha 6, zřídila to na podnět vlastně starosty z TOP 09, jinde to mají, jsou v tomhle tom aktivní lidé z ANO, čili to vůbec není nějaká prostě zelenopirátská aktivita. A viděli jsme jako užitečné něco podobného otevřít tady, právě proto, že to tady místní lidi pálí a bylo by fajn, aby se co nejdřív
seznámili s tím metropolitním plánem a potom využili i tu svoji zákonnou možnost připomínky jako soukromé osoby k metropolitnímu plánu podávat. Takže to je za mě vše, jinak pokud by to bylo žádoucí, je možné i o těch bodech hlasovat odděleně, čili to bych dávám v úvaze v rámci toho návrhu usnesení hlasovat odděleně. Děkuji. Děkuji, čili toto je hlasovatelný návrh, ano, abychom hlasovali odděleně o tomto, bod byl v souladu s jednacím řádem vysvětlen, proč je zařazen, čili i v této dikci bych požádal další přihlášené, aby se toho drželi. Technicky pan zastupitel Zeman. Budu velice stručný. Kolegyně Drhová volí za slušný územní plán pro Prahu 13. Její kolegyně paní Kolínská volí za developerský plán pro celou Prahu, kde by jí přesvědčila, aby prosazovala slušný územní plán celý Prahy. Bylo by to rozhodně účinnější. Děkuji. Děkuji, nicméně nemyslím si, že je to úplně k bodu zařazení do programu, to je případně samozřejmě na diskuzi v rámci projednávaného bodu, pokud bude zařazen na projednávání. Dále pan zastupitel Petříček k programu. To je jenom stručně dobrý den. I když s tím materiálem v celku jako takovým nesouhlasím, tak bych chtěl podpořit jeho zařazení na program. Děkuji, to se ukáže samozřejmě v hlasování, takže v tuto chvíli budeme odděleně hlasovat o zařazení bodu, který zde byl přednesen paní zastupitelkou Drhovou, zaznění zvukového signálu. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 6, nikdo proti, zdrželo se 25, návrh nebyl přijat. V tuto chvíli bychom hlasovali o programu jako celku, o programu, který byl schválen a předložen radou beze změn. V tuto chvíli budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Děkuji, program navržený radou byl schválen jednomyslně, proto budeme pokračovat podle tohoto programu. Prvním bodem je volba přísedících obvodního soudu pro Prahu 5, kde v důvodové zprávě je jasně zdůvodněno, proč jsou navrženi tito dva adepti. Je to opětovné znovu zvolení dvou přísedících, kteří působí na obvodním soudu, a je to paní Daniela Gruberová a pan Martin Korda. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nevidím nikoho přihlášeného, proto budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Děkuji, jednomyslně schváleno, či blahopřeji dvou zmíněným k jejich dalšímu působení a fungování na obvodním soudu. Děkuji. Bodem číslo 2 je materiál, který je vždy stěžejní a je to materiál, který podle kterého se potom řídí v tom následujícím roce městská část Praha 13. A to je schválení rozpočtu městské části Praha 13. Jak již víte, do této doby jsme fungovali ve schváleném rozpočtovém provizoriu, abychom mohli ten rozpočet schválit po vyvěšení a všechny lhůty, které k tomu přináleží. Chtěl bych říct, tak jako minulé rozpočty, ten rozpočet je koncipován jako vyrovnaný, byl projednán ve všech orgánech k tomu příslušejících s kladnými stanovisky, byl schválen a navržen takto radou ke schválení. A zároveň tento materiál a tento rozpočet, tak jako rozpočty předešlé, vychází z rozpočtových pravidel a z rozpočtového výhledu městské části Praha 13. Takže to je náš stručný úvod tohoto rozpočtu a otevírám k němu rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Jak bylo řečeno, rozpočet je závažný bod materiál, závažný materiál, který je dneska nejdůležitější. Ve srovnání s loňským rozpočtem výrazně hubne, je to daný tím, že naše rezervy se tenčejí, a do budoucna vznikají vážní otazníky, o tom se asi budeme mluvit až v bodu 3.
celku rozpočet hlavní potřeby projekce zabezpečuje, když je podle mě hodný podpory. Druhá věc je ovšem tam, že některé dílčí nevyváženosti tam přece jenom vidím. Peníze na údržbu opravy základních škol a mateřských škol v podstatě stačí tak na hlavní řešení havárií. Není to příliš dobrý stav. Rozpočet přejistka sociální služby znamená značné zlepšení proti loňským i předchozím letům. Pravda je ovšem taky ta, že ty potřeby se poměrně rychle zvyšují. Další věc trvá tak jako v minulých letech veliký nepoměr mezi finanční podporou časopisu Stop a televize místní. Ten časopis to plní podstatně lépe potřeby Prahy 13. Za nízkou kvalitu dotace pro kulturní online, stejně jako v minulých letech. Vítám, že rozpočtová organizace Kozel má zvýšenou dotace na těch zhruba 700 tisíc, aby nemusela být v červených číslech, což je problém. Což byl problém teda původně na původních úvahách. Potřeba bych vysvětlit, proč má mnohem vyšší příspěvek základní škola Brdičkova. Myslím, že ta nová školní kuchyně to dělá jenom tak asi menší čas, až možná ze třetiny, možná ještě trochu míň. Další věc, jak si nevím, proč se lehce snižuje výnos daně z nemovitosti. Čekal bych mírný nárůst. Za problém považuji určitý snížení investičních příspěvků na základní mateřské školy. To je asi tak to hlavní, co bych jako k tomu měl. Děkuji. Děkuji, jenom stručná reakce k té Brdíčkově, tam je právě počítáno s tím, že tam dojde k navýšení počtu dětí a žáků v souvislosti s výstavbou, která v okolí proběhla. Takže tam je to poměrně jasné. No a my vycházíme, tento rozpočet je sestaven jako realistický, to znamená skutečně vycházíme z čísel a z peněz, které máme. Nepočítáme tam s žádnými vnějšími vlivy, vnějšími dotacemi a podobně. Predikujeme nepredikujeme, ale počítáme ze schválené daně z nemovitosti, z toho i vychází. Samozřejmě všechno, co by bylo navíc, bude zohledněno v průběhu roku, tak jako to bylo v minulosti. A právě zejména do školství v rámci těch mimo rozpočtových pravidel, kdy získáváme ty peníze, tam jde nejvíc finančních prostředků, že se snažíme to nějakým způsobem sanovat. Ale je to úplně, vlastně říkám to pokaždé, nic se nemění v tomto. Je to prostě tak, že my bychom si představovali, aby systémově bylo těch peněz daleko víc a mohli jsme je zahrnout do rozpočtu. Bohužel dělá se to tak už léta, to není s ohledem na politickou reprezentaci, která je na hlavním městě teď, dělo se to tak v minulosti, že je to potom o nějakém vyjednávacím potenciálu a soustředěném tlaku na to, abychom dostali těch peněz víc. Ale je to nesystémové, to uznávám. Takhle zní telefon pana Mošovské. Potom ještě reakce pana tajemníka na tu daň. Já jenom dvě poznámky. Rozpočet nehodné, rozpočet v podstatě je v takové výši, kolik je do něho zapojeno finančních prostředků. To je jedna věc. A druhá věc je k té dani z nemovitostí. My používáme číslo, které dostáváme předepsáno magistrátem hlavního města Prahy. Děkuji za zodpovězení. Dále do rozpravy k rozpočtu se hlásí paní zastupitelka Drhová. Já budu v podstatě stručná, protože mám pocit, že ty naše připomínky jsou stejné, jako byly minulý rok a jako předminulý rok. Takže vlastně je to spíš jako zdůvodnění toho, proč ten rozpočet nepodpoříme. Kromě, kdybych tady měla zmínit alespoň prostě tři body, tak jako nesouhlasíme principiálně s tím, že nejsou zastropovány rozpočtové změny, to jsme tady zdůvodňovali několikrát.
Jedna z věcí, kterou tady také opakujeme, je netransparentní způsob rozdělování peněz z loterijních příjmů, kdy prostě je běžné na jiných městských částech, že k tomu jsou nějaká grantová schémata, je k tomu nějaká komise, kritéria, podle kterých se posuzuje přínos pro městskou část. To tady není a v podstatě podle nás kolem 17 milionů korun se vlastně rozděluje velmi transparentně. Další věc, a dnes se můžeme odkázat na bod 7, což bude jako ukázka toho. A další třeba připomínka, kterou jsme také, které jsme se vyjadřovali, vůbec jak investiční výdaje, to, jak jsou připravovány, jak jsou projednávány. Jedná se o peníze nebo finance z prodeje bytových jednotek, které už se nám nikdy nevrátí a vlastně těch priorit a z hlediska jako užitečnosti do budoucna je podle nás velmi důležité zvažovat, na co, v jakém rozsahu se dají. A vlastně jedná se tady o, určitě je užitečné, jak parkování, údržba veřejné zeleně, rekonstrukce, já nevím, zelených prostranství, ale to jsou zrovna položky, u kterých jako i tady v rámci dílčích projednávání byly vzneseny otázky, zda se dělají opravdu jako efektivně, zda by se nedali udělat se stejným účelem prostě plněji. A pak tu je celá řada dalších oblastí, o kterých dneska budeme také mluvit, jako je třeba zajištění nějaké infrastruktury pro prostě sociální služby. Dneska budeme probírat poměrně ambiciozní plán pro akční plán pro zajištění těch sociálních služeb na Praze 13. A z každého bodu tam vyplývá, že to je velmi finančně náročné, čili je otázka také, kde ty priority jsou. A my jsme upřímně řečeno tohle debatu nezaznamenali a i když jsem si pročítala třeba záznamy z výboru zastupitelstva, tak jsem nezaznamenala, že by takovéto debaty se tam vedly. Takže to je jenom krátké zdůvodnění, proč my ten rozpočet podpoříme. Děkuji. Dále do rozpravy k rozpočtu nemám nikoho přihlášeného, čili budeme hlasovat, není žádný návrh o plném usnesení, čili budeme hlasovat o rozpočtu tak, jak byl navržen radou po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 21, nikdo pro, jeden se zdržel, 9 bylo proti, rozpočet byl přijat. Já vám za to děkuji. Pardon, ještě jednou, takže děkuji za připomínku na mikrofon. Zdrželo se 9, proti 1, pro 21, omlouvám se a děkuji za všímavost. Tak, bodem číslo 3 je střednědobý výhled rozpočtu městské části na 2019 až 2023. Kde je tento výhled zpracován a předkládán v souladu se zněním zákona o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů, kde skutečně v tomto počítáme pouze známými příjmy a stejně tak známými výdaji. Vždy může v tom dalším období dojít nějakým úpravám právě z důvodu nepředpokládaných příjmů, případně nepředpokládaných výdajů, proto je zde ten rozpočet předkládán realisticky. To znamená, že se někomu i může zdát, ale vidí, že tam v těch dalších letech dochází ke snižování té částky oproti letům 2018 a letům 2019. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, bude přihlášen pan zastupitel Murňák, potom pan zastupitel Zeman. Děkuji za slovo. Já bych se chtěl zeptat, jestli mohu poprosit do zápisu z odpovědí, zda tento rozpočtový výhled jako trošku počítá nebo vytvořil i rezervu na případnou pohledávku k investment do výši 100 milionů korun. Děkuji.
rozpočtový výhled počítá pouze známými výdaji a známými příjmy. Nemůžeme predikovat něco, co nastane, nenastane a podobně. Nemůžeme, je to úplně stejné, jako kdybychom měli nějaký signál, že dostaneme nějaké peníze z magistrátu a měli to černé na bílém. Čili žádná takováto kolonka tam vytvořena není. Toto je rozpočtový výhled, který je v souladu se zákonem o rozpočtových pravidlech, který nepřipouští žádné jiné změny a úpravy. Pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Mám tady takový velice rozporuplný hodnocení. První věc je ta, že ten výhled je zpracován kvalitně, všechno podle předpisů a tak. Na druhé straně z těch čísel, které tam jsou, tak trochu mrazí, zvláště pokud začneme ta rokem 2020-2021. Ono tam, samozřejmě, když zdroje další nejsou, tak je těžký tam dát něco jiného. Ovšem pak nedostatečná tabulka příjmu, to je ta jedna, znamená zcela tristní tabulku výdajů, to je ta tabulka číslo 2, kde mohl bych měl asi 6 nebo 8, možná i 10 položek, které drasticky dolů jsou naprosto problematický, tak od toho roku 2020 zhruba. Je otázka, jako co s tím. Je pravda, že podle hlavního města tam je zhruba 10 milionů, o kterém nám letos navyšují příspěvek státního rozpočtu do města Prahy. To by to trochu vylepšilo, všem dálka nedostatečně. Nebo by to trochu mírnější podoby. A teď je jako samozřejmě otázka, co s tím. Mám se nezbývá něco toto schválit, protože celku věcně potom bude těžko namítat. Všem jako a to je zejména na těch, kdo vládou na městě Praze, aby prostě vypracovali trochu slušnější rozpočtová pravidla v rámci hlavního města Prahy, a to přeměnčí ve dvou směrech. Jeden směr je, aby prostě se chudší městské části, kam evidentně patříme, nedostali do prakticky neřešitelného výhledu, když to řeknu stručně. A druhá věc je samozřejmě, aby ta více dotací byla systémový a méně nesystémový. To je pak ty množství těch různých drobných úprav rozpočtu, který na základ obdržených dotací za města Prahy, ovšem taky třeba ministerstva školství nebo ministerstva sociální věci a podobně. On to docela dost komplikuje rozvíjení městské části, nejen ta tý naší, jako. To je asi to podstatné. Jinak možná ještě jedna drobnost. Pan starosta říkal, že jak si ono, že rozpočet, nebo pan tajný, pardon, že rozpočet nehubne, on hubne, ale jako je to samé daný tím, že já jsem některý znám investor, přišel dům pro seniory, a jak je tady vidět v té tabulce číslo 3, tak jako nerozumím peníze asi na 40 milionů už pouze, což je velice málo z hlediska potřeb rozvoje městské části Praha 13. To asi vše je podstatné. Děkuji, já s vámi v zásadě souhlasím, nicméně nemohu nějakým způsobem zasahovat a doplňovat nikdo z nás. Toto reálné stanovisko, my tam nemůžeme dávat nějaké naše domněnky, samozřejmě budeme jednat s hlavním městem o různých úpravách, aby došlo k tomu, abychom těch financí dostali víc. A to by se promítlo, a vždycky se to promítne, při aktualizaci toho výhledu. Paní zastupitelka Helikarová. Dobrý den, děkuji. Já bych chtěla jenom reagovat na pana kolegu Zemana, a to v tom smyslu, že je pravda, že tam v tom výhledu některé položky se snižují, nebo předpoklad výdajů na některé položky se snižuje způsobem, který nám se určitě také nezdá dobrý, třeba příspěvky základním a mateřským školám a podobně. Na druhou stranu rozpočtový výhled může zahrnovat skutečně ty známé výdaje, předpokládané, známé, předpokládané příjmy. Takže asi je těžké za daných okolností ho sestavit jinak. Pokud má pan Zeman pocit, několikrát se o tom zmiňoval, že se rozpouštějí nebo rozpustily rezervy, že třeba některé výdaje se nemusely uskutečnit a byly by ty peníze teď k dispozici, tak bych si dovolila připomenout, že pro všechny předchozí
rozpočty i výhledy, alespoň za dvě funkční období, kdy my tady jsme členy zastupitelstva, tak vždycky pan Zeman pro ně hlasoval, takže předpokládám, že s tím způsobem hospodaření souhlasil a trošinku to, co říká, je malinko v rozporu s tím hlasováním. Já si myslím, že je to tak, že prostě teď rozpočtový výhled obsahuje ty známé skutečnosti a podle dalšího vývoje bude nutné pokud možno vyjednat více příjmů. To je na všech. I komunistická strana má své zastupitele v hlavním městě, které rozhoduje, zastupitelstvo hlavního města rozhoduje o tom, jaké prostředky z rozpočtu hlavního města půjdou do městských částí. Takže my z důvodů, které jsem zmínila, se zdržíme, nemůžeme podpořit ten rozpočtový výhled, ale na druhou stranu prostě odpovídá té realitě, kterou vždy tady pan Zeman a zastupitelé KSČM tady schvalovali ten způsob hospodaření třeba s tím výnosy z majetku, takže to je asi všechno, co k tomu mohu říct. Děkuji. Děkuji, já myslím, že paní zastupitelka Hlikarová jako ekonomka to vysvětlila naprosto pregnantně a nemám k tomu žádné připomínky. Technicky ještě pan zastupitel Zeman. Rozhodně jsem nespochybňoval jako ten výlet jako takovej, naopak ho oceňuju. Když se znamená s tím výletem na hlavní městě Praha, tak je v podstatě tady ta tabulka, co je tu pod číslem 4. A to má jako rozpočtový výhled, no tak to je praška. My to máme jako nástroj, který predikuje něco, ale ta predikce bohužel není nijak dobrá. Není to ovšem tím, že bychom byli rozhazovační, to mě při těch malých týmech se ani nemůže dovolit, když to stručně řeknu. Ovšem problém je, že to financování městských částí na těch s malými příjmy je naprosto nedostatečný. A o tom zásadě i ten rozpočet a proto taky, co on tu volám, potom se snažit to nějak změnit k lepšímu jako naší městské části, protože pak jako to cítí a skoro to může být opravdu, když tam bude sejít dokoliv naprosto zoufalý situaci. No, jinak pokud o tom hlavním městě Praze, jsme tam stejně jako to bylo 9 ročně v opozici, a jak je známo, tak všechny opoziční návrhy jsou tam likvidovány už při schvalování programu. Podle volební období nevím hodním případu, kdyby opoziční návrh prošel. Takže tady spíš jako proto se taky obracím na ty, kdo tam vládnou, především ta ANO a ČSSD. Týká to všemi i trojkoalice, která tu je taky zastoupena. Protože ty to můžou ovlivnit mnohem reálně, než opozice, jejichž návrhy bývají ignorovaný. Děkuji. Tak já děkuji. Dále k rozpočtovému výhledu nemám nikoho přihlášeného, čili po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Nikdo nebyl proti, zdrželo se 10. Děkuji. Volím číslo 4 jsou rozpočtové změny za měsíc prosinec, opět materiál standardní, který probíhá na každém zastupitelstvu, kde je rozdělen do dvou částí, to znamená bez vlivu na rozpočet a s vlivem na rozpočet. Jednotlivé položky jsou tam dostatečně zdůvodněny, byly vysvětleny a detailně projednány na finančním výboru a otevírám k tomuto bodu rozpravu, do které nemám nikoho přihlášeného. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 27, nikdo proti, zdrželi se 4. Děkuji. Bodem číslo 5 je změna účelu využití finančních prostředků z prodeje bytových jednotek. Pro vysvětlení, ten materiál je vlastně o tom, že žádáme o případné spolufinancování projektu a je primas a je tam zmíněno i to, že ten minulý projekt, který jsme spolufinancovali, tak jsme spolufinancovali, nebo schválená částka byla až 4 miliony 300 tisíc, při tom, že bychom mohli získat až 43,5 milionů. Nakonec jsme získali 33,5 milionů, čili ta částka spolufinancování je
3,3 milionu. Za to bych chtěl všem poděkovat, kteří se toho účastnili, protože je to velmi úspěšný projekt a je to opravdu chválihodné. A obdobný projekt vlastně teď v tuto chvíli chceme vypsat a proto potřebujeme mít možnost dalšího spolufinancování, kde bychom chtěli být také minimálně tak úspěšní jako v tom projektu minulém. Otevírám rozpravu. Rozpravu končím a budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 29, nikdo proti, zdrželi se 2, já děkuji. Bodem číslo 6 je přijetí finančního příspěvku a uzavření smlouvy o převzetí části nákladů na výstavbu nových parkovacích míst. V důvodové zprávě je vysvětleno, že společnost Lidl v roce 2015 na svém pozemku rozšířila v ulici Červeňanského, to znamená při vjezdu na ohradu, rozšířila svůj areál o tuším nějakou pekárnu, tím pádem zabrali na tom svém území 10 parkovacích míst s tím, že samozřejmě ale stále plnili všechny koeficienty parkování. Proběhla dohoda s nimi, že oni přispějí na nahrazení těch 10 parkovacích míst, když samozřejmě nemuseli, ale zachovali se korektně a my, když jsme v mezidobí vybudovali 26 parkovacích stání v ulici Klauzova a Netouškova, tak společnost Lidl přispěje na těch 10 parkovacích míst tou alikvotní částkou, která je zde zmíněna a je třeba, abychom uzavřeli smlouvu na toto se společností Lidl. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bod číslo 7, žádost o dotaci na rozvoj sportu, materiál, který zde chodí každé jednání je k němu diskuze, respektive diskuze od opozičních stran, některých opozičních stran o té nesystémovosti, to už jsme zaznamenali samozřejmě i při úvodu toho materiálu, při schvalování programu. Tady je beze změny navrženo ti, kteří požádali, abychom jim tu dotaci schválili. Bylo to projednáno ve finančním výboru, kde o tom byla vedena obsáhlá diskuze a takhle beze změny je zde to navrženo. Otevírám rozpravu paní zastupitelka Kadrová. Já jsem chtěla požádat o oddělené hlasování, protože vidíme tam o té nesystémovosti, to jsme se bavili, ale jako pořád pro nás třeba je důležité to kritérium té prospěšnosti, kterou se snažíme vyhodnotit pro městskou část Prahy 13 nebo pro vlastně občany Prahy 13. A tady vidíme velký rozdíl teda mezi tím bodem 1, to je ten petank a bubble trouble, kdy myslím si, že bubble trouble jsme už tady jednou měli jsme k tomu výhrady, že se jedná vlastně o podporu normální komerčního subjektu a nevidíme k tomu důvod. Takže jestli by bylo možné hlasovat odděleně, tak to uvítáme. Děkujeme. Takže je tady požadavek o oddělené hlasování, čili teď v souladu s jednacím řádem bychom měli hlasovat o tom, že hlasování bude oddělené, pokud projde, že bude hlasování oddělené, hlasovali bychom o jednotlivých bodech, pokud neprojde oddělené hlasování, hlasovali bychom o materiálu jako o celku. Čili v tuto chvíli dávám hlasovat o tom, zda připustíme hlasování oddělené po zaznění zvukového signálu. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 10, proti 1, zdrželo se 20, čili nebude oddělené hlasování, budeme hlasovat o materiálu beze změny, tak jak byl předložen radou jako celku. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro
pro 27, proti nikdo, zdrželi se 4. Děkuji. Bodem číslo 8 je informace o zhodnocení finančních prostředků. Opět materiál, který zde máme každé zastupitelstvo, kde je vidět, kolik finančních prostředků máme na jednotlivých účtech, kolik činí úroky a naše úložky. Otevírám rozpravu k tomuto materiálu. Končuji rozpravu, budeme hlasovat. Po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bude mít fórum místní agendy 21, 10 priorit. Dávám slovo předkladateli panu místostarostovi Jarošovi. Tak dobré dopoledne, vážené kolegyně, vážení kolegové. Ten materiál vychází z toho diskuzního fóra, které zde proběhlo, a samozřejmě vychází to i z toho nejen, co vlastně bylo tedy jaksi odhlasováno v tomto sále, ale i z té následné diskuze, co se hlasovalo. Takže já si myslím, že ten materiál je celkem pregnantně popsán a jsem připraven zodpovědět, buď to já, nebo předseda výboru, pan magister Hošina, vaše dotazy. Děkuji. Tak paní kolegyně Drhová se hlásí. Dobré, v poledne ještě jednou. Já ten materiál v zásadě vítám, nemám připomínky k tomu materiálu. Myslím si, že je vlastně celkem povzbuzující, že účast třeba na tom fóru je, že ta účast narůstá, tak věřme, že to tak je trend do budoucna. Ale chtěla jsem upozornit na to, že vlastně to jednání nás jako zastupitelstva je v tomto smyslu trošku jako pokrytecké, protože pokud je první tlak, první bod, to, co si občané přejí, je vidět tlak na developery, tak já už jsem řekla v tom svém úvodním slově, jednoznačná prostě věc je otázka otevření a zapojit se aktivně a umožnit i místním veřejnosti, nejenom prostě nám zastupitelům, připomínkovat metropolitní plán, který já stejně jako kolega Zeman vidím jako opravdu velkou hrozbu, pokud bude bez nějakých jako upřesnění pro další rozvoj městské části Praha 13. Takže reflektuju to, já se snažím podle toho taky prostě konat, když vidím, že opravdu ten největší zájem a největší obavy místních jsou o tom, jak se bude tady dále stavět. Takže děkuji. Děkuji paní kolegyně Drhové. Tak jako samozřejmě ten problém s těmi developery je obecně známý. Já si myslím, že ty diskuze k tomu metropolitnímu plánu probíhají v dostatečné míře, v televizi, v médiích, na internetu a tak dále. A já si myslím, že pokud občané se chtějí zapojit do diskuze, že jim to nic nebrání. Samozřejmě k takovému tomu drobnému povzdechu, k tomu boji. Víte, já jsem taky, jako, když jsem vstupoval do politiky, jsem si myslel, že politici něco zmůžou. Posléze jsem si tedy přečet, co můžou politici, co je výkon samosprávy, co je výkon státní správy. A já si myslím, že to, co se týká samosprávy, takže samozřejmě ten boj s těmi developery svádíme. Ale samozřejmě víte, že úředníci postupují podle platných zákonů, vyhlášek, nařízení a tak dále. Takže postupují a jenom doufám, že postupují právní cestou, zatím jsem nezaznamenal, že by tomu tak nebylo. Takže děkuji, pan kolega Zeman. Jedna poznámka ke kolegovi Jarošovi. On je trošku problém, jestli je tady paní průzení pánova Jurečíková říká, že budou teprve v koleni, jak mají rozumět tomu návrhu a zatím provizování metropolitního plánu, tak jako se diskutuje docela špatně, když to řeknu stručně. A o tom jsem celkem mluvit nechtěl. Já tady tu místní agendu považuji za velice užitečnou věc. Jediná věc, co mi tam trošičku jako chybí, bych se dovedl představit, že se spojí s participativním rozpočtem. Tady věc je to prakticky, to některé ty body z toho, z té agendy, se zařazují do plánu investic a jiných výdajů městní části Praha 13, ale jak si k tomu oficiální propojí nedošlo a zřejmě neprojde. Ale když to věc je, tak funguje, tak jako zase to nebudu nějak extra reklama všechno. To jenom doplním, že vlastně IPL ustanovil nějaký manuál pro komunikaci ohledně toho metropolitního plánu, takže já myslím, že všichni se postupně s tím budeme seznamovat a zapojovat se do diskuze. Pan další přihlášený, pan zastupitel Mareček.
Tak přesně tak. Já jsem chtěl jenom technickou záležitost, že ten metropolitní plán půjde do připomínkového řízení městským částem, takže je v podstatě na to čas a bude to oficiální cestou. Děkuji. Dalším přihlášeným je pan kolega Vodňák. Já bych chtěl tady podpořit pana Zemana, zastupitele, ohledně toho participativního rozpočtu. Myslím, že to využívají mnoho městských částí, je to mezi občany docela oblíbené, tak nevím, proč tuhle tu dotaci od magistrátu na to nepřeložme. Je to, myslím, zbytečný tohle to je nevyzkoušet mezi občany. Může to být i v rámci této agendy. Děkuju. Dobře, no tak můžeme se nad tím zamyslet a případně pokud ta dotace bude skutečně, tak můžeme se zamyslet, že bychom o ní požádali. Další je přihlášena paní kolegyně Drhová. Jsem ještě chtěla reagovat na pana kolegu Marečka i další, jenom pro vysvětlení. Tady skutečně metropolitní plán má před sebou ještě to oficiální připomínkové řízení. A to, co my jsme chtěli, je vlastně, abychom se začali bavit na půdě jednak zastupitelstva, jaký je názor, já nevím, jaký se tady jako rodí připomínky k metropolitnímu plánu. Potom je tam nějaká určitá jaksi fáze, časově omezená, víme, že zastupitelstvo se schází prostě 4x, 5x do roka, nemusíme se do toho úplně postavit. Ale ze zákona je potřebné, aby zastupitelstvo se s tímto seznámilo. Ale pak je tady ještě ten druhý jako moment, a to, že právě to prodloužené připomínkové řízení dává možnost městské části vlastně zjistit i to, co vlastně místním lidem vadí a jaké jsou jejich podněty. Protože samozřejmě podnět pana XY nebo paní XY je mnohem slabší, než když se k tomu vyjádří městská část. Čili já myslím si opravdu žádoucí, aby všechny ty podněty, které tady prostě ty lidi mají, tak aby se dostali do toho oficiálního stanoviska městské části, které prostě má, je mnohem vážnější, než když prostě budou občané se psát jako za sebe, jako za občany. Takže o to nám šlo vlastně otevřít tento prostor a to, že je to zveřejněno, že se ten čas prodloužil, tak tato možnost je. A jak jsem říkala, některé městské části to využily tím, že třeba připravili aplikaci webovou, kam si občané píšou, který ty území vlastně vidějí jako nějak ohrožený, na kterých jim záleží, který by bylo potřeba připomínkama nějak ošetřit. A tohle už je jako krásný prostor právě pro fungování místní agendy 21, takhle si myslím, že by to mělo fungovat, protože pak už je poměrně jednoduché ty lidi sezvat, pobavit se, přizvat si někoho z IPRu a prostě připravit takové stanovisko městské části Praha 13, které opravdu bude tady už projednané. Pokud tuhle ten čas prostě se propásne, tak samozřejmě tady jako na komise pro územní rada připraví nějaké připomínky, možná nám to jako zastupitelstvo řekne, ale přicházíme o tu příležitost opravdu tady dostat do toho oficiálního stanoviska to, co si tady lidi myslí, přejí a tak dále. Já to taky nevím, já tam mám taky jako svoje body, které bych ráda uplatnila, ale pak je tam prostě, tak co se bavím s lidma, tak je spousta věcí, které se obávají. Děkuji, paní kolegyně, já bych řekl, že v zásadě se vlamujete do otevřených dveří. Tady vidím jeden problém a já ho teda řeknu na plná ústa. Kdyby vlastně nevíme, co ten IPR do teďka vytvořil. Až nám něco laskavě pošlo, tak my se k tomu určitě jako městská část vyjádříme. My jsme to řešili i na poslední komisi územního rozvoje, programy, zápisy jsou na internetu a požádali jsme, ať nám tedy předloží něco konkrétního. No, dobře. Vy jste říkala, že ale to musí být oficiálně, že jo? Jo, to je jedna věc. Druhá věc je, můžu vás ubezpečit, že dostávám jako předseda komise územního rozvoje řadu podnětů od občanů. Žádný podnět nezapadne, na všechny je odpovězeno. Dále je přihlášen pan kolega Zeman. No, já bych to zase viděl poněkud černějc, protože máme zřejmě byl na internetu, kdo ho máte, se může s tím začít. No, pokud je to tam porozumět, já s tím mám problém a něco málo o tom vím, ale to je tak jako na okraj. Jeden z problémů je naprosto špatná metodika. Součástí územní plán má asi 24 barev, tenhle nový metropolitní má mít 4 barvy. Takže máme tady oblasti tzv. Sídelní výstavby. Jenže tam není nějak garantované, že tam budou obytné objekty nebo školy, nebo zdravotní střediska, kulturní domy, ale ještě všechno. Takže jsme v podstatě celku v háji
a měl jsem se proti mu bouchat, jak asi všechno, co bude, oni si to udělají tak, jak chtějí. A takových problémů tam je mnohem víc. Podstatě ty čtyři barvy jako nezastavitelný zelený, zastavitelný výrobně, zastavitelný občanský nebo občanskobytově, nebo jak se to nazveme, to je jako tragédie, kterou myslel Hudeček a pan Stropnický a paní Kojinská v tom na magistrátu pokračuje jako zodpovědný více primátoři pro územní plán, všechno. Děkuji, další přihlášení je pan kolega Zastaňák. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové, jsem nesmírně rád, že mě přece jenom zase nutíte k tomu se ozvat. Rád bych vás poprosil, jestli byste si mohli přečíst název toho bodu Fórum místní agendy 21, 10 priorit. Kdy už tady já nějak mnoho diskutujete o metropolitním plánu, o kterém si myslím, že s tím nemá v svým způsobem vůbec nic společného. To by mohl být úplně jiný bod na jednání jako metropolitní plán. To je v té agendě těch bodů je opravdu 10, tady tam jsou. Vidím, že ty ostatní vás vůbec nezajímají, takže vás občani vůbec nezajímají. Protože vás zajímá akorát jenom se tady zviditelnit. Konkrétně paní Drhovou, která tady normálně nás napádala hned na začátku, v podstatě, abychom se jako jeli porušovat tady stavební zákon, který ten stavební zákon tady je. Metropolitní plán není ještě daný a stavební zákon tady daný je. Tak já, paní Drhová, fakt nevím, o co vám jde. Podívejte se na ty další body, můžete jednat ještě o dalších 9 bodech, které jsou součástí toho materiálu. A ne jenom nějaké metropolitní plán. Děkuji. Děkuji. Další přihlášenou je paní kolega Drhová. Jenom reaguju tady na tu výzvu. Jenom jsem chtěla upřesnit, metropolitní plán je zveřejněn na Institutu plánování a rozvoje a je výzva k připomínkám. To je celý a prostě městské části se k tomu staví různě a my jsme ukazovali na příklady, jak se k tomu městské části staví. Děkuji, nevidím již nikoho přihlášeného, takže ukončuji diskuzi, budeme hlasovat o předloženém usnesení. Tak. Pro 26, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dalším bodem je personální změna ve výboru pro dopravu a bezpečnost zastupitelstva městské části, kdy tajemníkem výboru by byl zvolen pan vedoucí obor dopravy, pan doktor Dragan, aby nedošlo k pochybnostem. A toto hlasování o tomto materiálu, pokud s tím nebude nějaký rozpor, by byl zároveň volbou. Jo, aby pak docházelo k zpochybnění tímto materiálem a tímto hlasováním bychom volili pana vedoucího výboru Dragana tajemníkem výboru pro bezpečnost. Má k tomu někdo nějakou připomínku, případně je nějaký doplnění, nevidím, takže po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat a volit. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 26, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dalším bodem číslo 11 je dodatek číslo 1 ke statutu Fondu občanských úřadů, kde schvalujeme dodatek v souladu s rozpočtovými pravidly územních rozpočtů a jedná se o to, že do statutu Fondu občanských úřadů je do správní rady jmenován pan tajemník inženýr Mareš. Otevírám rozpravu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 27, nikdo proti, nikdo se nezdržel. 12. Další bod, prováděcí dokument priorit rozvoje sociálních a návazných služeb pro občany městské části Praha 13 na období let 2017 až 2020, kde předávám slovo předkladateli panu místostarostovi Jarošovi. Tak dobrý den ještě, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já nevím, jestli ten pán je ambiciozní, my jsme se snažili udělat takový první nástřel potřeb a rozvoje sociálních služeb na území městské části. Samozřejmě jsou tam nějaké další trendy, které pokládají nějaký vývoj, na ten vývoj jsme se snažili reagovat.
Samozřejmě ten materiál není zaměřen na finanční krytí. Samozřejmě jediným zdrojem, budeme si zastírat, jsou dotace z Ministerstva práce a sociálních věcí nebo z hlavního města, ale já bych spíš se chtěl věnovat jaksi té věcné náplni než tomu finančnímu krytí. Takže děkuji a jsem připraven na odpovědi dotazy. Pan zastupitel Zeman se hlásí. Dobrý den, takže tento materiál vítám a jsem plně pro, aby byl přijat. Sám bych uvítal, kdyby na sídlišti Velká Hra nějaké to pracoviště bylo urychleně zřízeno, protože ono z těch velkých sídlišť jako je nepokryté zůstává, což jako je problém, přitom i z hlediska počtu obyvatel, je srovnatelné s těmi velkými sídlišti, jako je Lužiny, Stodolky nebo Nové Budovice. Mám tady ovšem jeden dotaz, takový možná technický. Na straně 25 předposlední odstavci se uvádí, že Praha 10 populačně výrazně silnější na provoz příspěvkové organizace poskytující sociální služby většinou ročně částku vyšší 100 000 a 100 milionů korun. To je pravda nebo to je nějaký přepsání? Tak to se omlouvám, to bych požádal pana Sirového, který byl autorem, ale obávám se, že to je přepsání. Dobrý den, vážení zastupitelé, občané. Pokud jde o Prahu 10, osobně teda balancuju mezi tím, jestli jde o přepsání nebo o skutečný rozpočet. Protože 100 milionů si dokážu představit vlastně u nákladů, kdy vy financujete několik sociálních pobytových služeb. A Praha 10 patří k těm regionům, který mají vysoký počet seniorů. Ale 10 milionů by mě zase teda s dovolením přišlo hodně málo. Tak já si dovolím to teda zjistit a upřesnit. Protože já vím, že sice tady mají širokou opravdu škálu, že včetně pomalu vlastní polikliniky, nemocnice a tak dále. A já mu to teda dotečně zjistím. Děkuji. Děkuji. Dále je přihlášena paní zastupitelka Drhová. Já jsem také chtěla podpořit tento materiál. Myslím si, že navazuje i na ty debaty, které jsme vedli, když jsme schvalovali vlastně dům pro seniory, protože jsme upozorňovali na to, že dům pro seniory je skutečně, nemůže být městská část, potřebuje právě celou jako síť služeb. Dům pro seniory rozhodně není jediné řešení a řada služeb vlastně na Praze 13 chybí, takže to je určitě dobře, že vzniklo. Jak už jsem říkala, tady jednou přijde mi to vlastně ambiciozní z hlediska té finanční náročnosti, to ten materiál i připouští a zároveň musím říct, že jako kdyby se začal právě i nějak finančně krýt, tak bychom to uvítali, aby se opravdu začal naplňovat a nevznikly, nebyl to jenom tedy materiál do šuplíku. Druhá věc, ta je hodně zaměřena na seniory. Já tady vidím ještě druhou ohroženou skupinu, která si myslím, že potřebuje vlastně takovou větší péči, než se jí podle mého dostává, a to jsou ty náctiletí prostě. Kteří si myslím, že tady taky by potřebovali větší podporu. Takže ale materiál určitě vítám. Děkuji. Dále pan zastupitel Hruňák. Taky vítám tento materiál. Jak už jsme vlastně tyhle ty priority rozvoje sociálních a služeb diskutovali v rámci pracovní skupiny ke strategickému plánu, tak by mě zajímalo, jak na tom ten strategický plán je, když se bude projednávat tady na zastupitelstvu. Děkuji. Strategický plán je na tom dobře a budeme ho projednávat v souladu se všemi pravidly, tak jak bude mít předložen, ale v tuto chvíli vám nic neodpovím. Pan zastupitel Jaroš, nebo město starosta. Tak já bych ještě se k tomu chtěl ještě jednou vyjádřit, že samozřejmě jsem si vědom toho, že doposavat jsme se většinou zaměřovali pouze na ty seniory.
Takže teďka sociální odbor připravuje i koncepci pro rodinné politiky. To znamená, tam už by se tedy jaksi promítlo ty problémy, které nás taktéž tíží, to znamená matky, děti a tak dále, že jo. Samozřejmě i připravujeme nějakou koncepci práce s mládeží. A v neposlední řadě, já už jsem to tady myslím minule říkal, tak vlastně městská část by chtěla přístavbu Kukáši řešit i komunitní centrum. To znamená, to komunitní centrum by nám poskytlo jednak tedy jaksi větší prostor pro shromažďování se občanů městské části, ať už se jedná o seniory nebo matky s dětmi, mezigenerační jaksi výměnu. A poskytlo by nám to, myslím, že by se tam uvolnili asi 3 nebo 4 prostory, kde by bylo možno pořídit další byty. Jo, ale říkám, zatím tady se pracuje, nebo takhle dokončuje se projektová dokumentace a budeme žádat opět o dotaci na hlavním městě. Děkuji. Děkuji, dále nemám nikoho přihlášeného do diskuze k bodu číslo 12, proto uzavírám rozpravu a budeme hlasovat o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dalším materiálem je revokace usnesení veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace. Tam se jedná skutečně jenom o technickou chybu, kdy je potřeba upravit v té smlouvě slova jako pečovatelská služba nahradit s plným spojením denní stacionář. Jestli k tomu chce předkladatel ještě. Předkladatel by se chtěl omluvit, bylo to schvalováno na tom prosincovém zasedání zastupitelstva, kde jsme narychlo ještě obdrželi finanční prostředky z magistrátu a tenkrát, když se pamatujete, tak se schvalovaly 2 smlouvy, jedna měla být právě na denní stacionář, jedna na pečovatelskou službu a bohužel tedy omlouvám se za sebe, za své úředníky, se nám tam dostalo to návrhu usnesení, tedy bohužel 2x pečovatelská služba a správně mělo být jednou denní stacionář, takže omlouvám se. Změní zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 27, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Další materie jsou majetkové záležitosti a věcná břemena. Jedním z nich je uzavření smlouvy o zřízení věcného břemene ve prospěch redistribuce na kabelové vedení. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Uzavírám, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem je věcné břemeno ve prospěch pražské plynárenské na stavební úpravy středotlaku plynu. Otevírám rozpravu, končím rozpravu. Budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Bod číslo 16 je uzavření smlouvy a smlouvy budoucí k zřízení obslužnosti k výše zmíněnému pozemku, kde společnost ZAVOS to dělá na základě plné moci pro hlavní město Prahu. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu. Ano, pan zastupitel Zeman. Tak proti našim zvyklostem a předpisům tady se uvádí celková cena za to věc nebylo pouze 30 korun. Je to uvedeno na nápad na města, protože tam se toto je jako výjimečný případ, nebo nám tady zavádí svou praxi. Musím zareagovat paní inženýrku Uranovou, ale té ceny děkuji. Je to s hlavním městem Prahou. Jedná se o naší akci Ostřicova Stavačova pod Zličínem. V podstatě placenou magistrátem, ta přeložka je vynucena, tak z toho důvodu je tam těch 500 korun. No v případě, když se jedná o magistrát, tak to si nespoplatňujeme vzájemně.
Děkuji za vysvětlení, takže končím rozpravu, budeme o tomto bodu hlasovat. Po zaznění zvukového signálu bude prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Kdo se nezdržel, děkuji. Dalším materiálem je smlouva o smlouvě budoucí zřízení věcného břemene v areálu Kozla, kdy tam společnost ČES distribuce vede kabelové vedení, takže opět uzavření smlouvy. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 28, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dalším bodem je uzavření smlouvy budoucí k zmíněným pozemkům v materiálu se společností Pražská plynárenská distribuce. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 28, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Dalším bodem je narovnání majetkových vztahů, respektive prodej pozemků, které jsou zde zmíněny. Pro hlubší vysvětlení jedná se o to, že my jsme vlastníci pozemků zahrady na Vidoulích. Je tam rodinný dům, který vlastní nějaká rodina. Ta rodina nás požádala, zda bychom ten pozemek jim neprodali. Jeví se jako logické, že bychom asi měli nebo mohli jim to prodat, protože tam žijí a historicky tam prostě mají dům. Může být teoreticky jediná pochybnost, nebo můžete se ptát, proč nebyl udělaný znalecký posudek. Zákon hovoří jasně, že v případě, že je cenová mapa, postupuje se podle cenové mapy a je to podle všech zkušeností vždycky pro městskou část výhodnější tam, kde je cenová mapa. Proto je tady navržena celková kupní cena, kterou máte v usnesení. Protistrana s tím souhlasí, takže nic nebrání tomu souhlasit s prodejem tohoto pozemku. Otevírám rozpravu, končím rozpravu k tomuto bodu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Úprava usnesení zastupitelstva městské části je dalším bodem, kde prostřednictvím mě se omlouvá pan Zeman, protože se kaje, ale nechce vám to říct. Z důvodu administrativní chyby byl v bodě 3 chybně uvedeno číslo pozemku, takže dochází jenom ke změně toho číslování pozemku, jinak se nic nemění. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 29, kdo proti, kdo se nezdržel, děkuji. Dalším materiálem, který předkládá předseda kontrolního výboru, je zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části, bod, který byl projednán na kontrolním výboru a je takto předkládán zastupitelstvu. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem jsou dotazy a interpelace. Tento bod tímto otevírám, mám přihlášení paní zastupitelku Helikarovou. Děkuji, já bych se chtěla zeptat na ten garážový dům na Lužinách. Jak se tam parkovalo na střeše, pak se nic neparkovalo, se parkovalo, nic zase neparkuje. Vím, že jsou, informace na webových stránkách městské části a dneska jsem se dívala, tam není vlastně vůbec žádná informace, ten vlastník nebo provozovatel tam napsal jenom parkoviště uzavřené. Jsem se dívala dneska ráno
A je to cítit v tom okolí, že i ta místa, která jinde jsou volná, kde žádná auta nejsou, kde jsou auta jenom při čištění, tak i ta jsou teď úplně plná. Tak se chci zeptat, jestli něco, jako jestli jsou nějaké další informace k dispozici, které jsou publikovatelné třeba tady a které nejsou na tom webu. Chápu, že třeba nemůže být všechno publikovatelné, jestli se vede, jestli ještě probíhá nějaké soudní řízení, tak asi třeba nějaká taktika, nevím, nedokážu to odhadnout, ale chtěla bych se zeptat, jestli je něco víc k tomu, jestli nám můžete k tomu něco víc říct, než co je na tom webu. Takže my jsme zjistili minulý týden v úterý, že někdo začíná zamezovat vstup na garáže archeologická, že tam montuje nějakou bránu. Okamžitě jsme svolali jednání s vlastníkem toho objektu, to je společenství vlastníků garáže archeologická, kteří tady při jednání s námi informovali o tom, že s ničím takovým nedali souhlas, že s ničím takovým z instalací a podobně nesouhlasí. Souběžně jsme vyzvali jak my jako městská část, tak to SVJčko toho, kdo to tam montuje, aby od toho okamžitě upustil, respektive tak, jak je zmíněno na webových stránkách, že to má neprodleně odstranit. Navíc my máme, tuším, že z roku 2005, rozsudek, že parkoviště, tak jako vždycky bylo koncipováno, musí zůstat bezplatné a volno přípustné. To soudní rozhodnutí, proti němu podal ten odpůrce odvolání. Odvolací orgán potvrdil rozhodnutí soudu a pak mimo opravný prostředek nebo v rámci opravného prostředku ještě požádal nejvyšší soud, který taktéž potvrdil to, že parkoviště musí zůstat veřejné a že městská část má v zásadě pravdu, když to řeknu takto. Dále jsme tedy vyzvali toho vlastníka, že toho odpustí. Svolal jsem mimořádnou radu, která se konala teď v pondělí, kde jsme přijeli usnesení, že rada bere na vědomí vzniklou situaci, zásadně nesouhlasí se své volným uzavřením tohoto objektu a pověřuje starostu, aby využil neprodleně všech dostupných prostředků ke zjednání nápravy. Já jsem dnes podepisoval plnou moc pro našeho advokáta, který bude využívat všech možností, které nám umožňuje právní řád České republiky, aby došlo k nápravě toho stavu. Je třeba říci, že parkoviště, tak jak bylo kolaudováno, jak bylo územní rozhodnutí vydáno, musí zůstat veřejné. Nicméně parkoviště není naše, parkoviště jako takové a celá ta budova patří společenství vlastníků, čili v první řadě oni to dělají na jejich majetku, instalovali bránu na majetku společenství vlastníků a to společenství ne na našem majetku. Takže v první řadě by mělo konat společenství vlastníků tak, aby došlo k nápravě, to znamená nějaké opatření, ať už teď chci předjímat, nejsem právník, jestli přímo odstranění, nějaká exekuce a podobně. A souběžně budeme jednat my a jednáme my, aby došlo k vymožení toho soudního rozhodnutí, které tam bylo učiněno v náš prospěch. To je v tuto chvíli celé, co k tomu mohu říci, ale každý den vlastně na toto téma jednání a scházíme se. Zítra by mělo dojít i zase k jednání mezi námi a společenstvím vlastníků, abychom koordinovali dále ten postup, aby došlo k nápravě stavu. Musím říci, že už v minulosti před x lety se právě stalo, že tento subjekt, tuším RG Parking, tam umístil nějakou závoru, my jsme na to upozornili, žádali jsme předběžné opatření,
a proto proběhl celý ten soud. Čili teď budeme využívat právních prostředků k tomu, aby bylo napraveno a vymoženo soudní rozhodnutí, který zní náš prospěch, a na druhé straně prostě společenství vlastníků, které musí konat také podle toho, že někdo prostě umístil bránu na jejich majetek, aniž oni by to věděli. To je k té situaci v tuto chvíli, co můžu říct, nic jiného k tomu zásadně nevím, ale snažíme se to řešit opravdu každý den. Na tohle téma máme jednání a mimořádnou radu jsem svolal hned, jak to bylo možné. Tak, technicky pan zastupitel Hudňák. Děkuji za vysvětlení, já jsem vlastně měl podobný dotaz. A ještě mě zajímalo, jestli se nějak plánují narovnání v tomto majetku právní vztahy, protože co jsem koukal, právě 13 pořád vlastní pozemek pod touto budovou. To bylo vždycky součástí smlouvy, kdy si historicky městská část souhlasila s tím, že na pozemku městské části bude vystavěno parkoviště s tím, že ale tím, že bude to původní parkoviště vlastně zrušeno a na něm bude postavený garážový dům, tak to samé bude nahrazeno na té střeše. Že se to jenom posune o 3 patra vejš. Ale nikdy jsme nesouhlasili právě s tím, abychom se zbavili pozemku. Byly tady ty žádosti, ať už o RG Parking, tak tuším o tom společenství vlastníků, abychom ten pozemek prodali, ale to my samozřejmě nechceme, protože pak bychom se zbavili té možnosti do toho aktivně hovořit a aktivně do toho mluvit. A ukázalo se, že je dobře, že jsme si ten pozemek nechali, protože byť můžete mít s někým uzavřenou smlouvu, můžete mít nějaké kolaudační rozhodnutí a všechno, tak pokud někdo použije toho, že prostě nerespektuje právo, tak kdybychom nevlastnili ten pozemek jako takový, tak bychom mohli tahat za kratší konec provozu. Takže určitě neuvažujeme o tom, že bychom se toho pozemku nějakým způsobem zbavovali. Jediné, co je možné a co děláme, to znamená, že oni jsou tam dáni na vašem pozemku a je to naprosto legálně. Pan zastupitel Zeman. Jsem rád, že už ta věc kolem toho problému s parkováním byla tady vysvětlená zastupitelům. Mám ale ještě jednu takovou, nevím, jestli můžu nazvat interpelace nebo dotaz. Louka pod sídlištěm, velká ohrada, jak se začíná být stále hnědší, a to z důvodu, že tam rejou divočáci podle všeho. Zatím se snad nic nestalo, jako jsem otázka času, kdy tam nějakým problémem dojde, pokud to nese pouze prst, tak to je tak vále, jako může být taky zraněn člověk. Nevím, já jenom přeruším, ale když volíte pan zastupitel, pane zastupiteli, můžete vydržet, vy se vyznáte ve zvířatech. Pod ohradou rejou divočáci, co s tím? Děkuji, můžete jít na stavu. Takže dál máte slovo. Já jsem to trošku zlehčil, ale vyzveme vlastníka, to znamená Lesy hlavního města Prahy a podobně, pokud se s tím dá něco dělat, ale asi jste zaznamenali to, co se děje na Zlínsku a tam se to děje v nezastavěné oblasti a prostě nějak se tam střílí, nevím, jestli tady by se to dalo úplně realizovat. Nicméně máme zde Nimroda, pana zastupitele Kubisu, takže koupíme mu když tak patrony a on to tam musí zrealizovat. Tak, ještě nějaký dotaz k dotazům na té palacím, pane zastupiteli? Na Černém mostě byly jisté problémy s divočáky z Kánovického lesa, ovšem tady lidi jaké krmo ještě ke všemu. Děkuji, technický pan zastupitel Prstrňák. Pane starosto, vy jste mě předběhl, já jsem tě upozornil na to, že to máme odborníka na odlov veškeré možné zvíře. Máme to posudit, takže se obrátím na ně od návrat, poradil možná. Nás řídíme na radě komisi na odstřel divočáků. Tak, pan zastupitel Petříček. Já mám dotaz na pana Jaroše, že předřednicí a auditů jsem si všiml již nových parkovacích automatů. Proč se museli vyměnit a jaký má názor současné vedení radnice na zavedení modrých zón po tom, co už proběhly veřejný poraz občanů? Ty automaty se museli měnit, protože to, aby to zapadalo do celoměstské koncepce hlavního města, takže to byl ten hlavní důvod, proč jsme je vyměnili. No a otázka zavedení modrých zón, tak už pořádali jsme to i k požadované veřejné projednání s občany a občané zatím říkali, že ty modré parkovací zóny nechtějí. Bohužel dostal jsem i řadu mailů zase od občanů, kteří by chtěli
ty parkovací zóny, takže si doporučil jinou věc, až se to časem zase bude projednávat, nech se dostaví do této svůj názor. Ale zatím městská část neplánuje zavedení parkovacích zón na území městské části. Jenom pro doplnění, my se snažíme, aby toto bylo řešeno komplexně a koncepčně, protože nějaké ad hoc rozhodnutí o zónách samozřejmě nic neřeší, protože zóna ještě neznamená, že vzniknou nová parkovací místa, to samozřejmě všichni víme. Proto probíhá jednání, asi jste to zaznamenali i v médiích, na radě hlavního města byl schválen záměr vybudování velkokapacitního parkoviště na území obchodních center na Zličíně. Já s chodou okolností jsem včera měl jednání na magistrátu s panem radním Procházkou. Účastná byla jak starostka Řep, tak starostka Zličína, kde přes drobné připomínky jednotlivých městských částí k samotnému způsobu, potom třeba realizace, se kloníme a vnímáme pozitivně, že by toto záchytné parkoviště mělo vzniknout, protože to by byla jedna z věcí, která by toto z velké části řešila, a pak se domnívám, že by bylo možné bavit se na téma parkovacích zón, protože ti, kteří dojíždí sem do Prahy, zejména na Středočeši, měli možnost to auto odstavit a zároveň tím pádem my bychom mohli nabídnout nějakém systému možná parkování našim občanům v rámci parkovacích zón. Není možné oddělit to, že budeme říkat, tady jsou občané Prahy 13 a tady je někdo ze středních Čech. Byť by se to populisticky mohlo jevit jako krásné, ale rozhodně to není koncepční řešení. Musí se to řešit nejenom celopražsky, ale i v rámci Prahy a středních Čech. A já jsem rád, že toto jednání na té koncepční úrovni v tuto chvíli probíhá a je tady už matatelný výsledek, kdy Rada hlavního města schválila ten záměr a další následné kroky, které by následovalo k tomu vybudování takovéhoto záchytného terminálu. Paní zastupitelka Drhová. Já mám několik připomínek. První jsem se chtěla dotázat ohledně té odpovědi Trigemy k veřejnému projednání obchodního centra Paprsek. My to máme, dostali jsme to přílohou jako k tiskům. Asi to nikoho z nás nějak extra nenašlo, ta odpověď, nebo mě ne, protože si myslím, že výstava na prostorách IPRu je sice pěkná věc, ale je to proti základním principům participace, kdy jeden ze základních principů je vlastně to veřejné projednání udělat v místě, které někde úplně mimo. Takže já jsem se chtěla optat, jaké budou další kroky městské části, jak na to bude reagovat. Já jenom z toho, co když jsem si to přečetla, tak bych viděla jako dvě možnosti. Jednak opravdu ten IPR, který dokonce při vyjadřování se k memorandu o té spolupráci s Trigemou tam doporučoval veřejné projednání, tak oni asi vědí, že veřejné projednání má smysl v místě a ne dělat jako nějakou výstavu někde úplně jinde. A druhá věc, určitě by bylo dobré, a to městská část má zcela ve svých rukou, teda dělat nějakou reportáž o té výstavě ve stopu, případně tam bude nějaká ta komentovaná prohlídka, chtějí tam zapracovat, chtějí tam odpovídat na dotazy široké veřejnosti, které se berou nějakou anketou, dotazníkem. Tohle jsou věci, které by se podle mého ve stopu měly objevit. Takže to je moje otázka, nevím, jestli chcete odpovědět teď, nebo potom písemně, ale myslím si, že vlastně to je hodně důležité. Já bych zareagoval, já možná vás překvapím, já zcela výjimečně s vámi musím souhlasit. A to v tom, že za prvé odpověď Trigemy mě neuspokojila, nás asi nikoho, nicméně my nejsme ti, kteří ty Trigemy píší, to znamená, oni nám tady něco takového napsali. Já se taky domnívám, že by mělo dojít k tomu veřejnému projednání v místě, čili to bych poprosil jenom o zaznamenání, že odešlo dopis Trigemy, že by bylo vhodné, aby toto projednání proběhlo v místě, v lokalitě. Na tom se naprosto shodneme. Myslím si, že Trigema tím, že to projednává někde úplně jinde, tak se k tomu staví dle mého názoru poměrně laxně
a proto i kroky ze strany městské části, pravděpodobně ze strany nějakého jejich dalšího projednávání tohoto záměru budou také velmi zdrženlivé a rozhodně takto si to jednání představujeme, ať už v rámci, nebo hlavně i v rámci toho memoranda, kde už měly být naplněny nějaké kroky a zatím z našich informací ty kroky naplněny nebyly. A my jsme žádný souhlas s ničím, se stavbou, s pronájmem pozemku, se souhlasem s dalšími kroky nedali. A dokud nebudou naplněny ze strany Trigemy to, co deklarovali v rámci memoranda, tak se domnívám, že nebudeme činit žádné kroky v rámci posunu toho, aby mohli něco takového realizovat. To je asi k tomu vašemu dotazu. Pan zastupitel Murňák. Interpelace ohledně mě zajímalo, co Praha, město Praha plánuje na místě směněného pozemku se společností Trigema blízko sportovní hale SK Lužiny. Že mně přijde, že se tam jako, že vlastně, že to je halda a že budeme řešit, je tam prostě halda z té stavby ve stejné pozemek a budeme řešit znovu vlastně to samé, co z Machu Picchu. Tento pozemek byl vyměněn za pozemek na místě P plus R nové Utovice, což mi nepřijde moc výhodné, ke kterému rada městské části dala souhlas. Děkuju za. Takhle, za prvé, pozemek nebyl vyměněn, rada zatím dala souhlas, ale ten souhlas byl velmi striktně podmíněn. A teď jenom vrátím se k tomu u haly, že je tam nějaká navážka. Ta je povolená z toho důvodu, že ten pozemek patří Trigemě a Trigema si tam udělala mezi depony. Já potom poprosím stavební, aby mě jenom informovalo o tom, do jaké doby tam ta mezi depony je a v jaké fázi prostě bude probíhat nějaké odvezení. Ale chtěl bych říci, že vím o tom, že je na radu připraven materiál na pondělí, kde jsme připraveni to naše souhlasné stanovisko s případnou směnou pozemku, které bylo podmíněno výstavbou parkoviště v Petržílkové a podobně, tak jsme připraveni jej zrevokovat, a to z toho důvodu, že zase nebyly učiněny podle našich poznatků žádné kroky k tomu, aby došlo k tomu naplnění. To znamená, aby bylo připravováno územní rozhodnutí a pravomocné stavební povolení na vybudování nového parkoviště kapacitního v Petržílkově ulici a tím pádem by mohlo dojít k tomu, že Trigema za těch podmínek by se mohla stát vlastníkem pozemku na Utovicích. Čili já, co jsem viděl, tak na pondělí je připraven materiál, který je revokující z hlediska tohoto kladného stanoviska k té směně. Ale bylo tam skutečně ještě striktní doplnění toho, za jakých podmínek a ty podmínky nebyly naplněny, proto chceme toto rozhodnutí stopnout. Pan zastupitel Opatřil. Děkuji za slovo. Já mám dotaz na paní místostarostku Plesníkovou. Vztahuje se to k rozpočtovým změnám, prosím, co víme, tam rozpočtové opatření číslo 199, z kterého vyplývá, že naše městská část zaplatila za projektovou dokumentaci altánku mateřské školy Husníkova částku, kterou považuji za malinko přemrštěnou, protože za tuto sumu se dá pořídit projektová dokumentace například k rodinnému domu, což rodinný dům versus altán. Proto jsem se chtěl zeptat, jakým způsobem proběhl výběr architekta na vyhotovení této dokumentace. Odpovíme písemně. Děkuji, paní zastupitelka Drhová. Mám dvě otázky. Jedna, jsem se ještě chtěla vrátit k tomu, že v mém textu nebo příspěvku do stopu došlo vlastně k cenzuře, krácení. Chtěla jsem se optat, požádat o nějaké zdůvodnění, protože dle zákona se do zastupitelských textů nemá redakčně vlastně zasahovat. A tam došlo konkrétně o vypuštění tvrzení, že částí věd, které se týkalo toho, že ve svém článku, ve vašem článku, teda k obchodnímu centru Paprstek, se nezmínil to veřejné projekt, že to veřejné projednání navrhnul Klub zelení a Piráti, a to, že byl projednán až po urgencích díky přítomnosti občanů na zastupitelstvu a že ten záznam je možné shlédnout na našich webových stránkách.
dále byl vyškrtnuta část, že budovy a pozemky pod obchodními centry byly prodávány městem a to za podpory městských částí. Myslím si, že obě ty tvrzení prostě jsou pravdivá, nedají se jako pochybnit. Ten záznam zastupitelstva máme, co se týče budov a pozemků. Tak my dva s panem starostou si určitě pamatujeme, když se prodával pozemek na Velké ohradě pod Včelou, to jsme tenkrát seděli v zastupitelstvu hlavního města Prahy oba dva a jediný, kdo hlasovali proti tomu prodeji, jsme byli my zelení s tím, že vlastně pan radní kolega tehdy obhajoval, a možná, že i vy, já už to nepamatuju, že vlastně tam bude postavena nějaká občanská infrastruktura. Dnes se tam už je rozestavěný ten bytový dům. Takže já si myslím, že se za těmi tvrzeními stojím. Nebylo to vlastně žádné, nepovažuji to ani za žádné jako napadání, prostě ten článek byl trochu o něčem jiném. A vlastně mě překvapilo, že tyto věty byly prostě vyškrtnuty a v podstatě můžu tak jako zavánit trošku jako politickou cenzurou, že si můžete psát z toho veřejného zpravodaje, co chcete, a nám jsou části věd v podstatě vyškrtávány. Děkuji za dotaz, bude odpovězeno písemně. Dále do dotazů a interpelací nemám nikoho přihlášeného, čili končím tento bod. Dalším bodem je bod Různé. Asi se někdo do bodu Různé, pan zastupitel Burňák, ne? Ano, pan zastupitel Burňák. Já bych chtěl poděkovat za administrativní oddělení, za jakými, že mi poskytuje perfektním způsobem podklady na radu České části. Takže za to rád bych měl ohledně jednu věc, že občas se stane, že údajně se to nevejde, jako údajně se to nevejde do e-mailu, je mi nějaká ta věc vydá na CD a bohužel já se obávám, že za chvíli už to CDčko nikde nepustím, že budu obstarožní notebook, za chvíli asi odejde a ty nový už nebudou. Tak jestli by mohl teda nějakou autorizovanou oblast na tohle zřídit, na tyhle ty věci. Nebo opravdu mít přístup do autorizované oblasti rady, protože nějak je to tam všechno úplně stejně, víte. A zbytečně akorát se tím administrativně zatížuje, zbytečně paní Šlitrová, že mi musí posílat o mail. Ten stůl projedná si pan organizační administrativní s výborem informatiky, jaké jsou možnosti. Děkuji, dále do Různého. Nikdo se nehlásí, čili děkuji, končím dnešní jednání zastupitelstva a těším se na další jednání. Na shledanou.